Radu, jehož transfer karta ještě na sever Čech nedorazila. To trenér Jarabinský postavil 4 letní posily. Nejvíce byl vidět Karel Poborský. Jeho standardní situace s obou stran dělaly Poštulkovi problémy. A když se k tomu přidalo s Barankovo zakončení, byl gól na spadnutí. Po půl hodině hry Poborský zahrával přímý kop a Baranek protáhl Poštulku. Minutu na to měla akce Sparty stejné obsazení a znovu skončila u teplického brankáře. V prvním poločase se nehrál příliš strhující fotbal. Míč se pohyboval převážně mezi šestnáctkami. 14 000 diváků se kýžené podívané dočkalo až po přestávce. Jun, který v útoku vystřídal Pospíšila, však opět skončil na vynikajícím Poštulkovi. V brance Sparty dostal přednost Michal Špit před Koubou, ale převážně jen sledoval dění na druhé polovině hřiště, zvláště v 56. minutě. Zelenka krásnou přihrávku našel Poborského a ten svoji první střelu v zápase namířil přesně. 1-0. O chvíli později postihla Teplické další rána. Rozhodčí Liba po druhé žluté vyloučil Diveckého. Čtvrt hodiny před koncem se v útoku probudili i Teplice. Ovšem gól střídajícího Berbíře nebyl kvůli offsideu uznán. Sparta v závěru hodně polevila, přesto vítězství 1-0 udržela. Minut. Po souboji s Drozdem se nešťastně zranil a Tepličtí tak museli nahradit Pavlem Verbířem. A právě on byl v 55. minutě u zrodu prvního gólu utkání mezi ostravským Baníkem a Teplicemi. Jeho snahu totiž ukončil vlastencem Dvorník. Po první půli, kdy se hrálo bez vzruchu před oběma brankami, pak následoval brankostroj. Domácí Látalem, kterému nabídl míč pospěch, za 12 minut vyrovnali. Neuběhly 4 minuty. Látal vybojoval ztracený míč a Lukeš jej namířil k levé tyči Poštulkovy branky. Baník se tak dostal do vedení. V 75. minutě přišli hosté o Karla Radu. Ten fauloval Číška, viděl druhou žlutou kartu a musel pod sprchy. Jeho faul Martin Čížek excelentně z volného přímého kopu potrestal 3-1. Chvíli na to staronový Baníkovec našel Lukeše. Ten naservíroval střídajícímu Svěrkošovi a hosty zachránilo od další pohromy břevno. 3-1 to ovšem zůstalo jen minutu. Po zmatku, který v těchto minutách Tepličtí úporně předváděli, se opět i díky slabé tyči blízkl Čížek a ostravský pressing tak slavil další úspěch. Dílo bylo dokonáno v poslední minutě. Pospěch vybídl Lukeše a ten nechtěně od tyče přihrál zcela volnému Žůrkovi. A tak se po vyrovnané první půli hrálo jen v režii domácích. Ostrava zaslouženě porazila zdecimované Teplice 5-1. Baník přespurtoval soupeře mezi 66. a 79. Znamenala úvod utkání zřetelnou opatrností z obou stran, navíc Budějovice začaly napadáním už na polovině soupeře a k vidění byla tedy řada nepřesností. První vážnější ohrožení branky tak přišlo z kopačky Lumíra Sedláčka, ale dalekonosná střela letěla vedle tyče Tomáše Poštulky. Mnohem nebezpečnější akci předvedli v 27. minutě Divecký a Verbíř, ale po střele Diveckého k nelibosti domácích fanoušků gól nepadl. Naopak, síť se rozvolnila na druhé straně. Precizně kopnutý trestní kop Lumíra Sedláčka ocenil pozorností jen Jaroslav Chlebek a dal svůj první gól ve třetím ligovém zápase. Teplice pak oslabil odchod Dušana Tesaříka, který se zranil po hlavičkovém souboji se Svobodou. Druhý poločas otevřela právě šance letní posily Budějovic Svobody, ale jeho ráně se do cesty pevně postavil Tomáš Poštulka. Třetí minuta druhé půle byla šťastná pro Teplice. Centr Leitnera poletěl až ke kapitánovi Pavlovi Horvátovi a ten ho nekompromisně poslal za záda Miroslava Semana. Hráčů ve žlutomodrém bylo najednou plné hřiště. Povedená rána Verbíře prosvištěla jen těsně okolo levého růžku Semanovy branky. Rozhodnutí přinesla vypjatému souboji 69. minuta. Michal Doležal se šikovně zbavil dvou protihráčů a ideální centr z jeho kopačky proměnil hlavou ve vítězný gól Pavel Verbíř. Na vítězství Teplic 2-1 už nic nezměnilo ani vyloučení Pavla Horváta. Teplice nedohrály ani jeden ligový zápas v plném počtu. Ve všech třech dosavadních případech byl jejich hráč vyloučen. Si proposlal na hřiště 3 hráče, které vedl už ve Slávii. Zelenku, Radu a kapitána Horváta. Opakem byl Vachoušek hrající na Stínadlech proti domácím poprvé. Celý zápas se nesl ve znamení souboje teplických střelců s brankářem Slávie Radkem Černým, který takto vyřešil zaváhání obrany už ve 2. minutě. Další nezáživné chvíle ukončil až ve 41. minutě Karel Rada. Po akci do stálka nasměroval míč přesně do vlastní sítě.
Těsně před odchodem týmu do šaten se střetli domácí útočník Divecký s Bejblem. Rozhodčí Puček penaltu nezapískal. Tepličtí hráči cítili křivdu. Po změně stran vytrvale útočili, jenže brankář Černý byl k nepřekonání. Po Tesaříkovi neuspěl ani Zelenka. Slavia spoléhala na rychlé protiútoky, často vedené dostálkem. V 67. minutě kapitán červenobílých vybojoval míč, i přesně přihrál a Patrik Gedeon zvýšil na 2-0. Po téměř roce se na prvoligový trávník vrátil Pavel Novotný. Jako poslední muž obrany nezabránil Zelenkovi v dalším postupu. Černý byl ale znovu na místě. Luděk Zelenka toužil bývalým spoluhráčům střelit gól, jenže co nechytil Radek Černý, zastavilo břevno. Poprvé se v české lize představil Brazilec Adautu. Nastoupil v 73. minutě a hned o dvě další dokázal, co dovede. Obešel Radu a přidal třetí branku. Po dlouhé zdravotní pauze zasáhl do hry také Michal Kolomazník a byl jediný, kdo golmana soupeře překonal. V Teplice prohráli se Slaví 1-3. Slávia nuda trvala na stadionu Unisi skoro celý první poločas. Až v jeho závěru předvedl parádní solo domácí Zbončák, ale jeho střelu zastavila tyč. Hosty dostal do vedení v 50. minutě z přímého kopu Verbíř, jenže pak už padaly góly jenom na druhé straně. Nejprve se trefil Nezmar a chvíli po něm i Pilný a Liberec tak nakonec porazil. Prvnímu 150. ligovému utkání v nejvyšší soutěži Kennedy Čihury. Domácím naopak chyběl pro karetní trest kapitán Horvát. Zpočátku úporný boj dokumentoval už v 31. minutě vyloučení Klimpla za stažení 20-letého útočníka Reska. Domácí ale početní převahy nevyužili a navíc je v nastaveném čase první půle za nedůsledné obsazení při standardní situaci potrestal gólem jubilant Čihury. Po přestávce poslal trenér Straka na hřiště místo Doležela Kolomazníka a teplický záložník se mu po 13 minutách odvděčil výstavní trefou a vyrovnáním. Domácí hráči doslova vstali z mrtvých, diváci si na stínadlech už dlouho tolik nezapískali, ale trefa Luďka Zelenky po uvolnění od střídajícího Diveckého jim vrátila náladu. Teplicím navíc situaci usnadnil Jiří Sabou, který naprosto zbytečným faulem na půlce ještě oslabil svůj tým. Nervózním závěrům mohli Severočechy uklidnit Divecký, Verbíř i Skála, ale ani jeden z nich neměl přesnou mušku. Teplice svůj náskok udrželi a po 4 letech porazili Žižkov 2. V Brně nemile nejprve déšť a poté domácí gólman Přibyl, který v 9. minutě vyběhl před vápno a nabídl Teplicím 100% šanci. Kolomazník ale trefil pouze tyč. Další brankářskou hrubku předvedl pro změnu Poštulka. Při rozehrávce přesně přihrál Musilovi, i ten ale zaváhal. Teplickou branku často ohrožoval ze standardních situací uzdravený Pacanda, který nastoupil do prvního utkání v základní sestavě. Doškova hlavička skončila mimo. Další šanci měl znovu domácí Musil, ten ale nemířil přesně ani na podruhé. Branky začaly padat po přestávce. Nejprve ještě nejistý Přibyl nebezpečí gólu odvrátil. V 59. minutě dostal hosty do vedení Luděk Zelenka. Brno poté zavelelo do útoku. Naději divákům na první letošní body z domácího trávníku ale nevrátil ani střídající Abraham, který se ke střele dostal po nedůrazném odkopu Tesaříka, a ani Zůbek prověřující Poštulku ze 30 metrů. Teplický gólman vyrážel na správném místě i střelu Pacandy. Gól mohl až 5 minut před koncem utkání oslavit po přesné přihrávce i zakončení Libor Došek. Zápas ale ještě nekončil. Po ztrátě koncentrace a chybě obrany v nastaveném čase našel Zelenka volného Jana Reska. A ten rozhodl. Brno Teplice 1-2. Měl svižný začátek. Nejprve pěkně zacentroval z dva Skála, ale Luděk Zelenka už v životě jistě hlavičkoval lépe. V zápětí se na druhé straně dostal k míči jediný hrot hostů, David Kříž. Jeho střelu vytlačil Poštulka konečky prstů na roh. Poté ale přestala hrát teplická záloha a diváci sledovali jen nudný boj o střed hřiště. Zrušili tak až pokus Luďka Zelenky, který trefil břevno hradecké branky. V 37. minutě konečně zabrala domácí středová řada a po krásné spolupráci mezi Kolomazníkem a Skálou doputoval s trochou štěstí míč k Dušanu Tesaříkovi a ten se s ním nepáral 1-0. Mladý teplický záložník hrál povedený zápas, což potvrdil hned v úvodu druhé části. Na křídle vysunul nabíhajícího Michala Kolomazníka a jeho křížná střela neměla chybu 2-0.
64. minutě si mohl připsat druhý ligový gól autor vítězné trefy z Brna Jan Rezek, ale vyražený míč předběhl a už nedokázal zakončit. Hradec byl prakticky neškodný a ani průnik Zoubka nelze označit za gólovou šanci. V závěru poslal trenér Straka na hřiště i ostřílené borce Diveckého a Verbíře, po jejichž spolupráci mohl korunovat svůj velký den Tesařík, ale trefil jen nohy gólmana Podhajského. A protože v nastaveném čase vykopl gólovou hlavičku Diveckého na čáře Pavel Lukáš, porazili Teplice zcela nevýrazný Hradec jen. Jejich počáteční výpady končily v případě Kolomazníka a v zápětí Zelenky pokaždé stejně, nedůraznou střelou a jistým zákrokem Česota. Teskoma se dostala do zápasu až v závěru poločasu, Janda po rohu poštulku u blížší tyče nenachytal. Až v první minutě nastavení si na roh červenky naskočil Švach a sérii střeleckých úspěchů prodloužil už na 3 utkání. V 47. minutě udělal triviální chybu Česoto, ale tepličtí opět doplatili na malý střelecký důraz. Zlínu vyhovovali ataky do odkryté obrany. V 52. minutě ale Hlavňovský ukvapeně střílel, místo aby nahrál volnému Lukaštíkovi. V 65. minutě přehlédl sudí šedivý penaltovou ruku Skály po centru chalupy. V zápětí šel na Česota teplický Zelenka, zlínský golman ale exceloval. 73. minuta přinesla předčasné stop pro kdysi zlínského Tesaříka. Jeho návrat skončil faulem na červenku a druhou žlutou kartou. Teplice poté začaly hrát vabank a v oslabení si paradoxně vypracovali největší šance. Klíčové selhání předvedl střídající Divecký. V 86. minutě nastřelil jen Řesota. Za 2 minuty vystřelil z ideální pozice vysoko nad. Zlín měnil historii. Teplice porazil 1-0. Chovanec stanovil v Teplicích jasnou taktiku neinkasovat, ale hned v úvodu museli hostující obránci slisovat rozběhnutého Kolomazníka. V 8. minutě se jim to už nepovedlo a Pergl marně stíhal stejného hráče, který ač tísněn dokázal rozvolnit příbramskou síť. Michal Kolomazník 1-0. Ve 13. minutě vybojoval Zelenka míč pro Reska. Ten jej posunul Tesaříkovi a dravý záložník Teplic zachoval v koncovce chladnou hlavu. 13. minuta 2-0. Příbramská strategie se zbortila jako domeček z karet a to ještě Tesařík v dalším nájezdu nastřel jen golmana Sňozíka. V zápětí se sice na hranici 16 uvolnil Kulič, ale branku Teplic netrefil. V úvodu druhého poločasu tentýž hráč dokumentoval žalostnou koncovku svého týmu. Naopak defenziva byla v minulých duelech hlavní devizou příbramských, ale na stínadlech stála obrana Marely na hliněných nohou, což dokazuje Horvátovo solo. Hlavou se potom neprosadil ani střídající Tuma. A Teplice tak dokráčeli k jasnému vítězství nad trápící se Marilou Příbram, která na hřištích soupeřů prodloužila svou sérii bez vstřelené branky v letošní sezóně už na 5 zápasů. Byli na deštím smáčený Andrův stadion v Olomouci, naladění nad míru ofenzivně. Herní pohodu, která je v posledních kolech provází, začaly předvádět od úvodních chvíl zápasu. Častokrát se dostávali za obranu Hanáků úplně jednoduše a jejich akce trvale ohrožovaly branku domácích. Na druhé straně Sigma předváděla hru bez nápadu a překvapení. Teplickou branku ohrozila během první půle snad jen střela Patrika Sígla, s tou si však Tomáš Poštůlka poradil. Útočná snaha Teplic vyvrcholila v závěru poločasu. V 41. minutě rozehrál Pavel Horvát roh a míč se dostal až ke Karlu Radovi. Ten svým 22. gólem v ligové kariéře poslal Teplice do vedení. Ani poločasová přestávka nepomohla oživit útočnou aktivitu a hlavně úspěšnost v zakončení olomouckých hráčů. V 57. minutě byl velmi blízko vyrovnání David Rozehnal. 100% šanci však nevyužil. Po celý zbytek hrací doby to pak byli hráči ve žlutém, kteří neustále ohrožovali branku dnes nejistého Martina Vaňaka. V 59. minutě měl gól na kopačkách Kolomazník. Jeho střela jen o několik centimetrů minula Vaňakovu branku. V 77. minutě pro změnu Rezek nedokázal doťuknout balón do opuštěné olomoucké sítě. Přehlídku nevyužitých šancí ukončil Pavel Verbíř. Ani on nebyl v 87. minutě úspěšný a tak závěrečný výsledek zápasu zněl Olomouc Teplice. Teplických střelců vyběhlo pod vydatnou dešťovou sprchu i tentokrát v základní sestavě a Michal Kolomazník se ukázal už ve 14. minutě. Nejprve sestřelil obránce Homolu a poté se probil k vedoucímu gólu Teplických.
5 stupňů a neustávající déšť. To nutilo fotbalisty k pohybu, což bylo na svižném fotbalu znát. Jen vyložených šancí bylo v prvním poločase pomálu. Největší jabloneckou možnost podání střely Michálka zneškodnil Poštůlka. V závěru půle navnadilo diváky na druhé dějství trio Tesařík, Zelenka, Horvát. Posledně jmenovaný mířil vedle. Když první gól dá Kolomazník, druhý musí přidat Tesařík, jako by dal trenér Straka svým svěřencům příkazem. Jinak snad ani nejde vysvětlit nesmyslná přihrávka zcela volného Reska zpět na Tesaříka. Přibylo dešťových kapek, naopak ubylo stupňů na teploměru a tak diváky zahřála i paráda Kolomazníka ve středu hřiště. Jablonec se snažil vyrovnat, ale jedinou vážnější akci nezakončil po Vébrově centru Michálek. Do otevřené obrany se naopak valil jeden break za druhým. Při jednom z nich naservíroval Kolomazník míč na hlavu nejmenšího hráče Teplic Tesaříka. A ten konečně vyslyšel přání spoluhráčů. Stejně jako Kolomazník se trefil ve třetím domácím zápase v řadě. Dalším v pořadí, který připravil šanci Dušanu Tesaříkovi, byl Zelenka. 90 vteřin po golovém úspěchu však teplický záložník neuspěl. Teplice ve všech domácích zápasech dali soupeři vždy po dvou gólech. Tentokrát připravili pro nadšené diváky ještě jeden přídavek. Verbířův roh proměnil Skála. Teplice porazili Jablonec 3-0. A jen přihlíželi, jak Zelenka po 50 vteřinách od úvodního hvězdu dává první gól utkání. Teplice poté čtvrt hodiny těžili z této šokové terapie. Nápor domácích odstartovalo břevno Obermajera. Obránce Bohemians byl také u zrodu vyrovnávací branky. Jeho dlouhý nákop prodloužil Hartik a Radek Šírl obloučkem překonal Poštůlku. Koukani v té době svého soupeře jasně přehrávali, ale žádnou z akcí nedokázali dotáhnout do úspěšného konce. Přestávka na herním obraze nic zásadního nezměnila a tak se po rohu Šírla radoval ze své druhé ligové branky v životě Miroslav Obermajer. Bohemians vedli, ale Teplice je porazili jejich vlastní zbraní, vůlí a bojovností. 70. minuta a Tesařík se štěstím vyrovnává. Za dalších 60 vteřin se Zelenka po vzoru úvodního gólu probil stejně ke své druhé brance v utkání a po druhé tak sundal dres pro svoji početnou skupinu fanoušku na tribuně. Teplice zvítězili 3-2 a posunuli se na třetí místo. Bilance Bohemians je žalostná. Poslední příčka a 28 inkasovaných gólů. Čekat po akci Horváta a Verbíře se již ve čtvrté minutě do dějin teplického fotbalu nesmazatelně zapsal Luděk Zelenka. Tisící prvoligová branka domácích byla ale asi to jediné, co dnes bylo na stínadlech k vidění. Až v závěru prvního poločasu se v náznaku šance ocitl znovu Zelenka. Naopak ve druhém poločase pálil v 82. minutě nebezpečně blšanský Horáček a stejný hráč pak 5 minut před koncem zahodil i největší šanci hostů. Teplice si po výsledku 1-0 připsali pod trenérem Strakou 8. vítězství v 9. utkání. Vajda se po zranění objevil dnes na trávníku už od úvodní minuty. První desetiminutovce prodloužil Medu na míč Činčalovi, ale ten si jej v ideální situaci ukopnul druhou nohou. V první půli se jako lačnější po prodloužení úspěšné pětizápasové série ukázali býti Severočeši. Už po čtvrt hodině hry vyslal z hlouby pole Verbíř kolmý pas svému kolegovi z útoku a Luděk Zelenka po palínkově minele obstřelil přesně v Robiše. Za čtvrt hodinu si útočné duo svoje role pouze prohodilo a hosté mohli zvýšit, kdyby Zelenkou nakopnutý míč neskončil po Verbířově hlavičce pouze na tyči. Jako by platilo osvědčené, nedáš, dostaneš. V minutě 37. prodloužil center hlavou Meduna. Kyslený Kovalík jej sice minul, ale Vajda v zápětí prostřelil vše před sebou. Po kabince tak odcházelo znovu za nerozhodného stavu. V druhé půli tolik šancí k vidění nebylo, ale některé se přeci jen zrodily. Po hodině hry odcentroval z levé strany Tesařík a Zelenkovi pokazil druhou gólovou radost famózním zákrokem Drobiš. V 85. minutě se ke steči teplické brány řítil kanonýr Kovalík a po zákroku rady se diváci dožadovali jedenáctky. Zkušený obránce ale evidentně zasáhl nejprve balón. Prodloužení teplické vítězné série měl na noze Holomek. Po Drobišově kiksu se mu otevřela téměř celá brána, ale útočník střílel do místa, kam se gólman stihnul přesunout. Oba celky tak zhodně udrželi neporazitelnost. Na
očekával o něco náročnější zápas. Ne, že by si Sparta na stínadlech šance nevytvořila, ale tentokrát jí prostě chyběla lepší koncovka a možná i více štěstí. S Bončákovou přihrávku na Juna překazil Gabriel. Výborný zápas hrál opět kapitán Letenských Poborský. Ani on ale za celý zápas nějakou nebezpečnou střelu, která by mířila přímo mezi tyče a mohla ohrozit brankáře Vlasáka, nevyslal. Navíc podrobné potyčce s Hunalem upadl Poborský v nemilost teplických fanoušků, kteří na ně až do konce utkání pískali. Když už to vypadalo na bezbrankovou remízu, obehrál Skála Flachbarta, Horvát nacentroval na Lengiela a po nešťastné hlavičce Homoly se míč odrazil od střídajícího Radka Diveckého za Plaškova záda. Teplice tak na úvod jara nečekaně porazili Spartu 1-0. Se vrátil uzdravený Tomáš Poštulka a do útočné dvojice se v domácím dresu vedle Luďka Zelenky postavil místo Diveckého Pavel Verbíř, kterému se proti Baníku většinou daří. První poločas přinesl jen velmi málo fotbalové podívané a domácí se stereotypně snažili překonat obranu soupeře, ve které ovšem s jistotou královal René Bolf. Častý písko tribun utišila jen na chvíli akce po centru Leitnera a hlavičce Kolomazníka. Nervózní první půle skončila 0-0, už ve čtvrté minutě druhého poločasu se pohotově a hlavně nebezpečně opřel do míče David Bystroň, byla z toho tyč. Tepličtí se místy až bez hlavy vrhali do útoku a do otevřené obrany pouštěli často několikanásobnou přesilu. Break 4-2 měl za výsledek naštěstí pro domácí pouze žlutou kartu ostravskému útočníkovi Svěrkošovi. V domácím dresu pak vystřídal zraněného Zelenku Divecký a krátce po příchodu na hřiště zazvonil hlavičkou na břevno hostující branky. Další akci baníkovců zastavil velmi citlivě zdvižený praporek postranního rozhodčího Pinkase. Zápas v průběhu druhé půle získal výrazně lepší tempo a na teplické straně tomu pomohl hlavně Divecký. Přihrávku domácího útočníka na Tesaříka skvěle odvrátil Zdeněk Pospěch. Na stínadlech nakonec platilo pravidlo nedáš dostaneš. Martin Lukeš si narazil míč s Matušovičem a poslal přihrávku Václavu Svěrkošovi. Mladý střelec Baníku si v podobných situacích výrady a předvedl to bezchybným zakončením i tentokrát. Teplice už v závěrečném náporu nedokázali výsledek otočit a prohráli s Baníkem Ostrava na domácím hřišti 0-1. Zvláštní náboj měl zápas pro odchovance Českých Budějovic Romana Lingiela, který se na jeho český stadion vrátil téměř po dvou letech, tentokrát v dresu Teplic, a pro Karla Radu jen slavil 32. narozeniny. Právě na bezchybné hře těchto dvou fotbalistů a celé obrany byla taktika mužstva postavena. Jeho Češi v bílo-červeném začali velmi aktivně a vytvořili si hned v úvodu několik standardních situací. Svou silnou zbraní ale zápas rozhodnout nedokázali. Po Zábal a po něm Horejš totiž Poštulku nepřekonali. Po půl hodině hry je napodobil i další obávaný exekutor Sedláček. Poté hosté hru vyrovnali a v 37. minutě musel naopak prokázat své kvality a podržet domácí tým brankář Seman po střele Voříška. Poslední slibnou příležitost Jihočechů měl závěru prvního poločasu Svoboda, ale ani on teplickou branku netrefil. Naopak rozhodnout utkání mohli v zápětí hosté po rohu Horváta. Lengiel však hlavičkoval nad. Teplický trenér Straka během druhého poločasu oživil hru ještě Zelenkou a Kolomazníkem. Na bezbrankové remíze to už nic nezměnilo. Jak nastoupil v Teplicích ke svému 260. ligovému utkání. Silně defenzivní taktika Moravanů splnila účel. Domácí se během zápasu dostali do minima příležitostí. Obě mužstva dlouho nudila 5000 diváků častými nepřesnostmi. V první půli se mezi tyče trefili pouze záložníci Horvát a Malár. Po přestávce se do šance dral střídající Divecký, kterému srazil do nohou centr Tesaříka brankář Drobiš. V 63. minutě z ničeho nic prošla středem teplické obrany přihrávka Polácha na Menunu. Ten ale vystřelil do rukavic golmana Poštulky. V závěru Severočeši soupeře přitlačili, jenže Skála otřel svou střelu o břevno. A Verbířovi míč nesedl tak, jak měl. Teplice nakonec remizovali se Synotem Staré město 0-0. Slavia nastoupila bez zraněného Lukáše Doška, ale znovu s Václavíkem v brance a s Brazilcem Adautem v útoku. A právě Adautu ukončil čekání 2500 diváků na kloudnou akci. V nastaveném čase první půle vstřelil svou třetí ligovou branku po přihrávce do Stálka. Teplice se bez ofenzivních hráčů Kolomazníka a Verbíře konečně trefili do sítě soupeře. Po dlouhých třech utkáních to byl Karel Rada. Psychickou výhodu Severočechů ale brzy na to devalvoval neproměněnou šancí Luděk Zelenka, kterému ji nabídl chybující Adam Petrouš.
průběhu zápasu se zranili tepličtí stopeři Gabriel a Hunal. Slávě rozhodujícím způsobem udeřila právě středem obrany. Štěpán Vachoušek vzal míč Skálovi, narazil si jej s dostálkem a obstřelil golmana po štulku. V 70. minutě předvedl famózní solo Rudolf Skácel. V souboji s poštulkou neupadl a naopak akci zakončil a radoval se z posledního gólu zápasu. Slavia Teplice 3-1. Teplice na... Zařadil do základní sestavy poprvé útočníka Emila Rilkeho, nahradil tak chybějícího Luďka Zelenku. V 11. minutě se Teplickým vyplatil týdenní trénink standardních situací. Verbíř rozehrál a Voříšek zavěsil 1-0. 60 vteřin uplynulo z druhé půle, kdy standardní situaci využil také Liberec. Na koloušku v centr si naběhl Jan Nezmar a gólem oslavil svůj stý start v české lize. Rohové a přímé kopy, nebýt jich, tak se 4000 diváků na stínadlech nudili. V 65. minutě od praporku centroval Verbíř a odražený míč namířil na bránu Horvát. Liberecký Langer reflexivně nastavil ruku a hosté byli potrestáni hned dvakrát, vloučením Langera a úspěšnou penaltou Horváta. Teplický kapitán rozvrátil obranu hostů ještě jednou, jeho přihrávku ovšem Rezek nevyužil. Liberec sice na stínadlech konečně skóroval, přesto prohrál klíčovou bitvu s Teplicem. Něco málo přes 1300 fanoušků sledovalo, jak se hráči obou týmů prali s těžkým terénem. Ve 13. minutě prošel obranou Teplic Jan Novotný a trefil břevno. Na druhé straně prodloužil Luděk Zelenka trestný kop do ležela a i tentokrát se míč snesl pouze na tyč. Tradiční důraz uplatnili domácí ve 48. minutě. Rohový kop dorazil do branky Tomáš Oravec. Teplice měli bez opor Hunala a Horváta štěstí po střele Pikla a dalším zakončení slovenského útočníka Oravce. Zápas rozhodl Aleš Pikl, v 87. minutě vstřelil už svůj 9. gol v této sezóně. Žižkov porazil Teplice 2-0 a posunul se na 3. místo tabulky. Teplice jsou 6. Společně do útoku Rezek a Rilke. První start základu si na druhé straně odbil Patrik Křap. Teplice začaly stylem, který jim na podzim zajistil posun na pohárové příčky. Agresivně a s nasazením po celém hřišti. Odměnou jim byl už v 9. minutě vedoucí gól, který dal po Verbířově rohu a hlavičce Grosse nejmladší hráč domácích Emil Rilke. O 3 minuty později už mohlo být vyrovnáno. Došek z první šikovně našel Pacandu, ale střela brněnského záložníka skončila pouze na tyči vedle Tomáše Poštulky. V aktivitě nepolevovali ani domácí hráči. Akci Verbíře, Voříška a Tesaříka zakončil mimo branku Patrik Gross. Zajímavá fotbalová podívaná pokračovala dál. V 16. minutě po trestném kopu Verbíře doputoval míč až k Romanu Lengielovi a Brňany zachránilo břevno. Štěstě nastála při brance Tomáše Belice i 7 minut před koncem první půle. Míč z kopačky Voříška se nakonec po hlavičkovém biliáru odrazil opět od břevna. Poločasový účet šancí zakončil na druhé straně povedený trestní kop Milana Pacandy, který ovšem Poštulka dokázal zlikvidovat. Ve druhé půli hosté předváděli odvážnější hru a také se dočkali gólové odměny. Libor Došek měl dostatek času na zpracování Pacandovy přihrávky a jeho dobrou práci dokončil prvním úspěšným zásahem v sezóně Tomáš Abraham. Kvalitní utkání, ke kterému přispěl výborným výkonem také rozhodčí Tomáš Čuřín, nakonec i přes další šance domácích skončilo remízou 1-1. Možná právě zkušení borci Zelenka s Kolomazníkem Teplicím v úvodu zápasu chyběli. Hradečtí hrají v bíločerných dresech, svého severočeského Soka totiž až příliš snadno přehrávali. Jejich zakončení ovšem chyběl důraz nebo nápad. Střely Krmaše, respektive Boušky, ani zdaleka nenašli svůj cíl. Tepličtí hráči si celý první poločas nedokázali vytvořit žádnou solidní šanci. Jediný vzruch před brankou domácích tak zařídil brankář Podhajský, který podcenil Rilkeho centr. Překvapený Tesařík však jeho zaváhání nepotrestal. Druhá půle byla fotbalově zajímavější. Hned ve 46. minutě se mezi tyče trefil obránce Severočechů Leitner. V 65. minutě se v šanci z ničeho nic objevil kanonýr domácích Klapka. Tak dlouho ale váhal se zakončením, až to za něj vyřešil brankář Poštulka. Největší šanci hostujícího celku přinesla 73. minuta. Na Horvátův rohový kop si nejlépe vyskočil Skála. Brankář Podhajský ale předvedl svůj reflex. V 89. minutě vřela krev hostujících borců. Na centr Horváta vyskočil Karel Rada, ale ještě před jeho hlavou zasáhla míč ruka Bohuslava Pilného. Aby toho nebylo málo, zahrál Pilný rukou ještě jednou. Rozhodčí Petr Čecháček ale jeho volejbalovou vložku zcela pominul. V nastaveném čase mohli domácí hráči zápas rozhodnout. Při zakončení jim ale chyběl klid. Bezbranková remíza je v současné situaci pro oba týmy dvoubodovou ztrátou. Gabrielem názorně předvedli, jak se o evropské poháry rozhodně nebojuje.
Festival zkažených přihrávek a pasivity vyvolal pískot domácích fanoušků a soupeře doslova vyprovokoval k potrestání. To přišlo po půl hodině hry. Míč se nešťastně odrazil od teplického špilmachra Horváta. Poté putoval po ose Zemánek, Červenka, Petr Babnič a ten nikým neobtěžován pohodlně otevřel skóre. Úspěšný střelec mohl za necelých 10 minut zvýšit, ale při zpracování mu míč odskočil přímo do náruče brankáře Poštulky. Domácí předvedli první kloudnou akci až v závěru první půle, když po centru Reska vybojovali roh. K němu se ve 42. minutě postavil Voříšek a Jan Rezek z hranice Malého Vápna vyrovnal. Žlutomodří byli náhle jakoby politi živou vodou a ještě do přestávky dvakrát nebezpečně vypálil kapitán Pavel Horvát. Nerozhodný stav 1-1 se však v prvním poločase již nezměnil. Po změně strance však tepličtí znovu vrátili ke stereotypní hře plné nepřesností, čehož dokázali Jihomoravané dokonale využít. V 62. minutě se prosadil po rohu do beše nejlepší zlínský střelec Jaroslav Švach a hosté znovu vedli. Na kopačky svěřenců trenéra Františka Straky se nastěhovala křeč a když na dvakrát neuspěl ani střídající Kolomazník, pohlídal si Zlín cenné vítězství 2-1. Hosté tak na jaře na hřištích soupeřů prohráli pouze v Olomouci. Vrátil nejlepší nahrávač domácích Rudolf Otépka. Stejný trest si odpikal Karel Rada a v nezvykle bílém teplickém dresu opět vystužil hostující obranu. Trenér Straka vsadil v útoku na mladou dvojici Reze Krylke a právě tito dva hráči měli největší šance prvního poločasu. Finální přihrávky adresoval v obou případech Pavel Horvát, ale Rezek nepochopitelně volil zbrklou střelu a Rylke ho vychytal pohotovým zákrokem Radek Sňozík. Na domácí hráče se v úvodním dějství doslova nedalo dívat. Zmatky v obraně a nepřesné přihrávky zakončilo Otépkovo nastřelení Tesaříka se záměrem vrátit soupeři míč v duchu fair play. Trápení Příbrami pak dokumentoval jedinou zakončenou akcí vysoko nad Vlastimil Svoboda. Diváci u Litavky vyprovodili své oblíbence do šatny pískotem a někteří z přihlížejících dokonce o poločasové pauze opustili stadion. Ani po přestávce to nevypadalo s Příbramskými lépe. V 6. minutě druhé půle chybně řešil situaci Adamec, ale Tesařík svou slabší pravou nohou zakončení nezvládl. První gól přišel jako blesk z čistého nebe. Za další 4 minuty si srovnal míč na levačku Pavel Zavadil a Poštulka byl na jeho střelu příliš krátký. Domácí jakoby polila živá voda a v 70. minutě podruhé překonali hostujícího golmana. Gomešovu střelu ještě Poštulka dokázal skrotit, ale Síglův volej už ne. Gomešův pokus znamenal druhou a Síglův třetí příbramskou střelu na branku. Za hosty už stihli jen snížit střídající Luděk Zelenka. Příbram po 10. v řadě doma neprohrála a porazila Teplice 2-1. Vsadili v útoku při neúčasti potrestaného Reska na zkušenost. Vedle Zelenky nastoupil Verbíř a na pravou stranu zálohy po 7 zápasech naskočil od začátku Michal Kolomazník. Teplice mohla uzemnit už po 50 vteřinách rychlou akcí dvojice Vlček Kučera, ale Poštulka svůj tým podržel. Důležitý moment přišel v 6. minutě. Roman Hubník si v souboji nepříjemně zranil loket a musel být asi 3 minuty ošetřován. Pak se sice vrátil na hřiště, ale Olomouci to paradoxně příliš nepomohlo. Otřesený olomoucký obránce nezvládl odkop a celý závar v pokutovém území hostů zakončil přesnou hlavičkou nejlepší střelec domácích Luděk Zelenka. Zelenka se trefil v sezóně už po 8. Olomouc hrála otevřený fotbal a Teplice toho využívali k rychlým výpadům do soupeřovy obrany. Po šanci Kolomazníka pálil ještě Verbíř a míč podle rozhodčího Zejdy zastavila ruka Roberta Cahy. Hlavní rozhodčí Cahu vyloučil a Verbíř dostal šanci na reparát, kterou bezpečně využil. 2-0. Za další 4 minuty se vydal na výlet do olomoucké obrany ze druhého konce hřiště Tomáš Hunal a oslabení hosté inkasovali po třetí. Hunal dal svůj první gól v této sezóně. Moravané přesto dokázali i v 10 snížit. Kováč ideálně vysunul Reitera a slovenský střelec si proti Poštulkovi věděl rady. Žlutomodří měli šance na 3 zápasy, ale další gól se jim už střelit nepodařilo. Přestože k tomu někteří hráči jako třeba Kolomazník nebo Rilke neměli daleko. Teplice porazili Olomouc 3-1. Teplice si tedy vychutnali po 5 zápasech znovu ligové vítězství. Mužstvu Jablonce udělal oproti minulým utkáním hned několik změn. V základní sestavě se tak neobjevili středoví záložníci Kordula s Michálkem a na kraji obrany Čáp. Teplice ve žlutém neexperimentovali s kádrem a málem otevřeli skóre. Ve 22. minutě po ukázkové kombinační akci nezvládl Kolomazník koncovku a pálil vedle.
Následné rychlé rozehrání domácích využil na druhé straně Mašek, jehož průnik zastavil až po Štulka. Poté začalo hustě pršet a déšť jakoby se stal živou vodou pro hráče Jablonce. Nejenže převzali aktivitu, ale ještě mohli několikrát skórovat. Asi největší jejich šanci po Vébrově centru spál ve 33. minutě Koenig. V závěru poločasu po autu Svojtky hasil slibnou příležitost domácích na poslední chvíli Horvát před dorážejícím Pokorným. Obraz hry se nezměnil ani po změně stran a opět Pokorný vystrašil v 48. minutě teplickou obranu. Na jeho přihrávku podél prázdné branky však Majsňar nedosáhl. V 60. minutě po přímém kopu Vébra a pohotové střele Maška vykopl míč až z brankové čáry obránce Leitner. Poté se probrali i hosté a po zaváhání jabloneckých obránců Kolomazník dělovkou z dálky protáhl Lovásika. V závěru mohli tepličtí hráči do konce zápas rozhodnout, jenomže Hunal trefil jen břevno. Jablonec Teplice nakonec tedy 0-0. Mimochodem, po schodech stadionu na Stínadlech mohl potkat zajímavé lidi. Například kapitána hokejové reprezentace Roberta Reichla v černé čepici, nebo nad ním sedícího zraněného útočníka Teplic Luďka Zelenku. Ti společně s necelými 3000 diváků v první půli neviděli vážnější střelu na branku. Ligové razítko si zasloužili jen pokusy Klokana Baláže a na druhé straně teplického Skály. Hlavní rozhodčí Bydlák už byl zřejmě myšlenkami na dovolené a nechtěl si komplikovat život penaltami. Jinak by musel faul Grosse a poté i Janáčka posoudit jako penaltový. První poločas tedy skončil bez branek. Po pauze se Klokani přeci jen více hnali za ligovou nadějí, kterou oživili v 62. minutě. Obajdin výborně zatáhl míč, jeho Kolmici prodloužil Polodna a Baláš poslal Miroslava Radu na výlet k rohovému praporku. 1-0 pro Bohemians. Hrdinu derby se Spartou zraněného brankáře Šimona nahradil v brance Pražanů Holec a chvíli po vedoucím gólu svého týmu měl štěstí v neštěstí. Záhadně odražený míč reflexivně vyrazil. Nadějný průběžný stav ze Starého Města dal Klokanům ještě více sebevědomí, které mohl pozdvihnout Obermayer. 7 zápasů v řadě čekali Bohemians na ligovou výhru. V Teplicích se dočkali vítězství 1-0. Nošení dříví do lesa vypadalo při začátku zápasu na západě Čech kropení tréninkových ploch v blšanském areálu. Způsobila to bouřka, která se přehnala nad stadionem Chmelařů a na více jak 20 minut přerušila po úvodních 6 minutách utkání 30. kola. Domácím tak možná schladila vyšší startovní teplotu, ale přesto se v první a nejvážnější šanci prvního poločasu objevil blšanský Dlouhán Žemlík. Trefil pouze tyč. Déšť ochladil kromě hráčů také diváky a první půle se tak odehrála v komorním prostředí. Navíc fotbalisté po hřišti často klouzali a o šance byla nouze. Ani hostující kapitán Horvát nedotočil svůj chytrý pokus mezi tyče domácí branky. Do druhé půle už déšť nepromluvil a hráči se v suchých dresech pohybovali mnohem lépe. Zaváhání teplické obrany nejprve nedokázal potrestat Čelcha, který namířil svou střelu jen do tyče. Poté už se v Blšanech gólově oslavovalo. Radost ovšem měli k nelibosti domácích fandů hráči v bílých dresech. Voříšek vysunul Reska, který svému spoluhráči na hranici vápna míč vrátil a Petr Voříšek první míč, který směřoval na branku hostů, už asi nemohl trefit lépe. Blšany hodně litovali nevyužitých šancí. Další dobré možnosti zakončil nedůrazně Bureš a výsledek už nezměnil ani faul na Reska v pokutovém území domácích. Blšany prohráli poslední zápas sezóny s Teplicí.